No, tak jako čekáme. Bylo nám řečeno, že otevřu server American Roleplay až 23. Přidržu, bude, co dělám? Ticho! Ticho! Že otevřu server American Roleplay až 23. což je pozítří. Takže teďka musíme nejdýl čekat a já nemám žádný content, není, takže mezi tím, co čekáme, jsme se připojili na Projekt X, kde budeme erpit bandu buzrantů. Tak co je s nima? Já jsem mu ukradl krev. Co? Koukej, já jsem mu ukradl krev. Co? Komu si ukradl krev, ty úchyle? Co když to má HIV? Hej, rychle, udělej to fakt rychle, jako. Ztrátil. Ne. Když už je paskli čurák. Tak, kde jsi růžový vás? Růžový? No, obarvej se růžovou. Jdej, Jirko. Vedou, Jirko, dělej. Vedem. Já nejsem Jirka. Teda, dělej. Já jsem Ištván. Jak seš? Ištván, hul mi ho u kolen. Jo, Ištván. Nechci říct. Prostě jsme vystoupili z aut, poslouchej, my vystoupili z aut s M-kama a lidi tady prostě stojí a čumí, vole. Tady stojí a čumí lidi v kroužku. Já. Já. Co jako byste máme dělat, píčo? Tak tady, vole, nemáte vystupovat s M-kama, ty vole. Tady to nebude, už. Tam je nejvíc lidí, říkám. Ne. Au! Je, promiň. To si říct, že kdybychom si sem přišli žádat o práci, Mitr. Ty vole, tady se nedá tankovat. Tak to je na piču server, teda město. Tak pojď. Cítím se horce, jako. Vařím se tady jak pánek v hrnci. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Co jsou? Nemluvím asi já. Pane, tak my třeba můžeme se domluvit i za rok třeba. Já vám ukážu sedmý div světa. Já nepotřebuji vidět těch sedmý div světa. Pustím na brouku, Mitro. Ty potřebujete, pánové. Máte bílou listinu? Máme, všechno. Tak jako já mám hodně bílý barvy. Pane. Tu svojí kupen hoven a odejte do prdele. Pane. Vy jste jak... Říkám to ještě slušně. Ježiš, to se mi líbí třeba, to mě nejsem. Jo. To urážení mě úplně jakoby vzrušuje. Chceš, tohle ti strčím do prdele. Ty vole, můžeme se na tom domluvit ještě, no. Jo? Vypadněte do prdele, vám říkám. No jako já bych rád. Pěšky, pojďte. Učíte na nějakou motorčiču. Říkám vám, běžte do prdele, říkám. A kam asi jdeme? Pracujeme na tom, pane. Ty pičo, to je trochu jako že kovboj, vole. Ten nás chce. Zadej ty hnusáku. Dobrý. Ty vole. Slušně běž do prdele. Vy jste ale agresor. Já to mám rád tvrdě, že jo. A teď vypadněte už. Že stojíme na kolích, ty vole, nebo co to je? No tak ať já třeba srazí vlak. Vole, já bych chtěl obušek a pak bych chtěl narval do prdele a říkal, ty vole, polkni. Ty vole, hoši, já vás tak rád vidím. Ty vole, na aha. Ty jo, to seš ty, dobrý. Jsem já, jo. Ty seš. Jsem já. Seš. James Křepelka. A kde seš? Tě já bych, my bychom potřebovali sehnat auto pro styři. Kde to je? Dá ti řídit? Čupko! Ahoj krasavče. Kde je Čupko? Uhni krávo. Jedem holky. A kde je ten? Kde máš? Franto, to seš ty. Já ho nevidím. Chceš vidět moje vybaveníčko. Hele, kam půjdeme zase k těm mechanikům? Tam ne, oni mají zbraně, na samesti. Tak si koupíme zbraně, ne? Já mám jednu v kalotách. Mm. A to je spíš taková vodní pištolka, my můžeme takovou tu větší. Já jsem Ištván, hůlem jeho u kolen. Tohle, pane strážník, kde máte svůj babašek? Na kolo, ty vole, ten na kole, ten se dokupí. Tak to je můj vyvolený. Ty pisu. Kolesku, pojď sem, pojď sem. Uč mi kolo. No mají kolo. Ty jo. Ciky koloušku. Nic nebude, jo. Prosím tě, nikdo ti nepomůže. Jo, tady ten pán má nějakou velkou tyčku na zádu. Ty pane, nechcete se slíknout, abych vám udělal potěšení. Ty vole, já mám pocit, že nám vypli Richarda. Ty vole, ne. Tak te počkej, já ho zkontroluju. Já nejsem Richard, já jsem Ištván. Vstávej, Čupko. Vstávej, krávo. Krávo, blbá. Dělej.
To... Já ti dám čuráka, takže ho vidím. Co mi neseš? Beru mám kámoše. Nikam, čupko. Krávo, ještě jednou, ty vole, já jsem se netrefil. To si mě povedal. Mrtko jedna. Mm. Šuráko čínsky. Tyjo, ty jsi, zičo, zičo. Jeden pryč, holky, jeden pryč. Mhm, tak ten to nepřežil, no. Ty vole, pane. Bitky, bitky. Pane, co děláte? Kam jdete, pane, spadněte. Vy jste ho napadl toho pána. Já vím, no, já jsem podej čurák, prostě trolím to tady. Se tam vrátím. S dovolením. Ty, já jsem ho přijel. A kurva. A já jsem nechtěl, pane, omlouvám se moc. Já jsem si jenom chtěl vypůjčit. Brácho, slez ty motorky, jsi žluchej. To je váš brácha? Můžeme si zahrát na bratra a sestru. Je, on má pistol, ten je silnej. Ty máš růžovou hlavu, tak jsi teplej, vole. To je urážka, to je největší urážka, ty jsi vidě na plešata. Já ti dám ty homofobní čuráku. Au. Au. Ježíš, prosím, vemte mě, nejdu na zář. Řekneme, že nás někdo přepadl. Mhm. Že už tam motorku nemáme. Že jsme ji prodali. Ty píča. Skryču. Kámo, si vím, že ty lidi normálně tady jsou ve městě. A pak přijde ta legenda. Obsadíme to tady, celou katedrálu tady postavíme. Máme kandidovat na prezidenta. Thor, chcete mě někdo? Jo, prosím, pomožte mu. Ty jo, ten není v pořádku, no. Aťo, pojď, koukneš se na ně, pojďte nám sem hodit. My ho jako zkontrolujeme, jestli chcete. Myslíš, že to je žena nebo muž? Zjistí to, prosím tě, rychle. Tak se na ně podívej. Konstatuju, že to je něco mezi. Mluvím, tak co pak, Kaloušku? Nemáš náhodou nějaký drobný? Nechtěl bys se jako přisvědnout. Ne, pane, říkej si, že mu pomůžete, tak mu prostě pomůžte. No, já bych poslal nějaký peníze. Ano. Vy jste doktor? Já nejsem doktor, co se tady stalo? Tak pojdeme teda samé. Já už jdu. No, samé, pojď, ne, samé. Pojď sem. Pojď sem, Kaloušku. Pojď sem. Kusujete, co teď s tebou udělám? Ne, nevím. Krčím ti prst do prdy. Au. A ještě strčím do ucha zároveň. Ještě strčím prst do ucha, říkej mi taky, ježiš, kam jde. Nemáte na prdy nějaký bandáže? Šefe, já mám asi zlomenou prdélku. Máte smůlu. Minule si dostal přes hubu, uklidni se ti říkám. A ty taky, vole. Au. Ježiš, bacha, sorry. To je hrozný, prostě, všichni jsou tady agresivní, doktor nevyléčí, lidi střílí, každý ukazuje bouchačky, však my už jdeme, my už jdeme, ježiš, pardon, pane, ježiš, pardon, pardon, to je malý, ale stačí to, to je pro dva, tak kurva dělej, nastupujte někdo, stůj, Ať, jestli vystřelí, tak to je problém. Jeď. Aaaaaah! Jo, vidím, že to. Zatrou. No, asi máme kick nebo ban. Já se dostal permu. Ej, neškodečný. No tak to je neškodečný. Víte, čo ma naučil ten pán motorky? No, co? Ty, co to je? Ty vole, ty jsi vrah. To ne, to ukazuj. To neukazuj. Neukazuj to. Kusí přechod. Běžte přechod. Jak se stváli, ne? Co je ten prst? Rose... Ty nechci náš dopravy, kde je táta. S nikým. Dobrý. Co plazíš? Nekopej ho! Jamesy, ukydni se, do prdele. To je poslední, co se kopl. Kole, ty ho nekopej ho, vy jste krtáni ublí. Ukydněte se, do piči. Jsme na polici. Au, proč já? Ty vole, vy jste vrazi, no, jdeme pryč, voděl to. Kdo mi unesl dítě? To máme auto, dobrý. Ne. Nástup ty malá sáru. Dělej kurva, Jamesy do píči, dělej. Makej. Ty vole, Jamesy, promluv, řekni nějakou jako blásničku. Držu mu. Ty vole, dobrý. Já z vás chci mít pořádný kriminálníky. Kuci? No? Já se vás ještě musím svěřit. Povídej. Já teďka celou dobu čurám.
Richarda pochcál. Už práce volá. Ale kud... Ale to je v piči. Taxi. Vy, ale já nevím, co udělám s váma, vole. Do kufru. Jo, jeden z vás půjde do kufru, to je dobrý nápad. No ten, čo chce taxika, půjde do kufru. To je takový nápad. Dobrý den, pane. Dobrý den. Dobrý den, taxi. Dobrý. Prosím vás, když tak se veste do kufru, jo? Není místo. Vůku, počkejte, já ještě musím natankovat, jo? Nemám naftu. Jo. Jo, dobrý, dobrý. Já nemám peníze! Pane, nemáte pane. Prachy? Že mám ale na otahovku. Ježíš, nebo byste tak hodný, nepočul byste mi na benzín, já odvezu zadarma. To je dobrý, ty jsi hodný, ty jsi šikovný. No, čepuju ty vole docela. Dobrý, jsi šikovný. Za to chci čokoládu. Jo, dostaneš všechny druhý čokolády. Dobrý, jedem! Nastupte si, pane. Má tam pedál, můžu mi řídit, já jsem... No, tak jako... Vidíš? Jsem musím mýho prvního klienta, vole. No a mám si zabalit jako sourozence. Co mě praskne čurák stej. Tady to je můj první, tak jako můj první klient, vole, taxika. A už týpek jako byl přijetý. Ty vole, borci, já to vzdávám. Beru syna. Koď, jdeme do nemocnice. Počkej, potřebujeme ještě, jeď do nemocnice okamžitě. Jeď. Hej. Ty vole! Jamesy, řekni mi, že... Kalemní, malý dětli hajma. Kade, takto? Prostě, hej, ty vole! Ne, kurva! Stůj! Ne, to, já to zastav! Vím. Zastav! Chytnu vás chlupatý! Tak to nevidím, tak, malý rov, tak počkej, Maňku, doprava! Ne, doprava, tak, a tak, doleva. Tak, rovně, ne, doprava, a rovně, do matky píš. Co to bylo? Nevím, pošta, vole, jeď, doprava, ty vole, tak ale. No a teďka rovně, drž to rovně, tak, stůj, to je bacha nebyla do píči. Já nevidím, tak, co tě hovorím. Najipku, ty pičo, to je vrah. Tyba, doufám, že tady je doktor, jako. No, tady no, není. Tak je to v piči. Já jsem profesionální šofér. No, to už, možná už nikdy, hovno. Nikdy nepůjdeš za volant. Dobře, čo? No, že jsi kurva vrah. Nenabural. No, jsi kurva vrah. Mám si zajebal 6 lidí. Domovec, máte peníze. Bolí hlava. Davide, díky. Sorry, musím do služby, oni tady jsou děti. No, to čo je? Když jak bacha, oni jsou strašně jakoby citliví. Co to je? Kurva, Jamesy, přestaň! Hoď to na zem! Děkuju, pane doktore. To je motorkářský, pozdrav, pane. Naučte se. Jo. To mám taky. Jak máš za to peněz? To nevím. Já mám 102 dolarů, kuci. Já nemám nic. Ty jsi malý ještě, ty nemáš, ty bys měl mít tak dolar. Co děláte? Co děláte, vy kreténi? On odpadl. Jak odpadl? Vy jsi to odkousli? Ne, odpadl. Fak odpadl. Ty vole, jdeme pryčko, než do nás zavolá fizzly. Říkám, že radši preferuju Mercedes, než BMW. Dobrý den. Dobrej. Pane, máte nějaký drobný? Bohužel já mám v bance už jenom 100 dolarů, takže nic nemám u sebe. A z těch 100 dolarů třeba desítka by se nenašla? Já nemám ani nic u sebe. Ach jo, já nemám ani na bazénu pro děti. Pokud si rozbil hlavu. Ty vole, uklidni se do píči, uklidni se, nebo tě prásknu do hlavy do píči, synu, uklidni se. Víš, pardon, zase chlaunu. Hej, ne, uklidni se, Jamesy, uklidni se, bude to dobrý. Ale on je po mně baseball. Ty jsi ho zničil, no a je rozbitý, koukej na něj. Uhni, stojíš na něm do píči, uhni. Jamesy! No, prostě foukni mu do krku, probere ho nějak. Ty pičo, ten je silný. Ty vole. Uhni. Pojď, jdeme do prdla očáto, do nemocnice. Třeba tu stovečku, co máte u sebe, jako mě chtěl byste, jakoby, víte jak? Jít za rok. Já žádnou stovečku u sebe nemám, bohužel. Po co ty malý zvrně? Vím. A jakoby nechcete si, jakoby... Aha. Co to bylo, ty debile? To čo? I'm the only one, I walk alone. I walk alone, I walk alone.
walk alone, I walk up my shadow. I'm walking down the line that weighs me somewhere in my mind. On the border of the edge and where I walk alone. I walk alone, I walk alone. Read between the line, what's fucked up and everything's alright. Check my wife's dobré. No, I'm still alive and I walk alone. Dobré. I walk alone, I walk alone. Woo! Pěkný. Dobré. Děkuju. Jako normálně v chatu zatleskejte mu, já nevím něco, kámo, víš, jak ne každý má koule, že bude kámo hrát, jo. Normálně na kytaru a bude zpívat, kápeš to? Ne každý na to má koule. Dobrý boty. Co? Dobrý boty. We our head is gone, no. Tell them I was happy and my heart is broken and my scar is open. Tell them that I'm weird possible. Impossible. Dobré. Če? Líbím se ti, jo? Dobrý si. Jo, čau. Ty jsi žel nějaký tmavší, já to stěší. To já už potřebuji nutně něco herpit, chápeš? To už tady... Píču! Přepíráme tady sever jako pičo porožky na mojí hnátě, ty korporánu. Já jsem si napravo vojist, ty kokote. A jo, no. Ty pejsovi, máte dobré ty. To je ten černoch jako je takový pěkný, no. Tady to je moc bílý, kurva. Kouk, jak se leskne. No dobrý den, pane. Dobrý den, pane. Prosím vás, já jsem podezřelý, já jsem prostě občan, který se bojí o tady to město a prej tady máte přesně nula policejních služek přes tady tom jakoby okresku, jo. A my jsme tady jakoby přišli na náběr nějaký, rozumíme si. No rozumíme, no, ale já nejsem šéf, bohužel. A kde je šéf, kurde? Šéf? Kde je prý? To ani není. Není? Od šerifu, já ani nejsem od PDček. Zavolejte! Nevíte, jako zavolat. Ty píšo, tady je problém! Kam jsi tu chloď? Ty píšo, dobrý. Dobrý. To asi ne, no. Dobrý, pane. Ne. To choď do piče? Ne. Dáme vzlítat, kurva. Ne. Jedino neřídí, točíš, vole. Hele, teď už... A je to v piči. No parking all time. Pardon, tady nějaká žena, no tak co? Měsíc a půl. Proč slyším dvakrát toho buzeranta do piči? My neznáme se. Musíte vrátit, jestli nemáte... Já jsem se přišel začádat o práci, pane. Přihlásit se rozboru. Já tady možná mám ještě pár jakoby, bývalých kolegů, kterých se ještě zastavím. Mohl by možná jakoby, si s nima ještě taky promluvit? No, pokud se za ně zaručíte, jako, že no, znáte a byli s váma, tak stačí, když počkáte tady v čekárně nebo někde venku a já se vás potom všechny vezmu. Vynikající, děkuju moc krát. Nevadí vám, že jsem plešatý? Vždycky tak. Ne. Ty jo, vynikající. Hele, další. No, jasný. Ježiš, to je dobrý. To zase ne, ty jo, bacha. Můžu se jenom zeptat. Prosím vás, nevíte, kolko stojí ten řidičák tady? Slavy asi nepamětám. Díky, pardon. Sorry, no. Ne, dobrý. Tam se asi střílí, no.
Ty máš na uznici? No, to mi maminka nainstalovala. Sorry, sorry. Tak. Pendragon se jmenuje. Ano, no. No čau, jak se máš, dobrý? Pohodička, super. Pohodě, dlouho jsme se neviděli. No, to bude. Dobrý. Takže, úplně první věc, po celou dobu vašeho zdejšího žití jako rekrut nebo nováček, budete mít absolutní respekt k vyšším hodnostem a hlavně k instruktorům, nebo tady kolegyně, tak oslovujete pane instruktore nebo paní instruktorko. Paní. Ty se... Madam. Pojď se to dělat sama. Slečno. Slečno, no, sorry. Nech se. No, jasně. Můžu. No. Je tady K9-ka. Ano, je tady K9-ka. Ty vole, tak to půjde. Ještě to nevíš, bys ho snědl, ty vole. Uklím no právě, o tom jde. Právě, nechaj to dokončit, nech můžeme jít za potom. Co ti tam jdou já? Hej, Richardi. Uniform formák. Ty jo, dobrý. Takže vy se neusunujete vestičky a přijďte na hřbitov. Pořád. Buď. Ne, tady můžu být rádio, kámo. Policejním. Ne. Jo, ale nemusím být. Jo, Ečko. Aha, tady. Už se bolí prsia nohu. Pičo. Sorry. Tady je ještě jedna nahrávka, kterou mi poslal, když byl jeho nejlepší mladí. People, they know me as the headshot machine. They know me from the highlights they see. They know me from the matches they watch. They talk about my one taps. And they think for me, aiming is so easy. To je pičovera. Pamatuje, jak mu nakládal starou. Na to jim pracujeme, já se potřebuji jít vychcat. Na to jim mrdáme, já se potřebuji strašně vychcat. Dobrý den. Dobrý den. Proč jste si taky zaposilovat? Ne, ty vole, jdeme. Dobrý. Jo, to je ono. To je klamať, ale... Jambambawee. Vsákni se do mě jako déšť a já se vsáknu do tebe. Takový štěstí nenajdeš, i kdybys šel až do nebes. Hele, já říkám, mě nejvíc úplně tahají ty motorkáři, ale uvidím. Ale možná časem, kdyby to bylo možný, možná fakt jako časem, že my teďka čekáme na ten American RP, který pičo už načíná sedát, ale kdyby náhodou byl. American? No. Víš, jak vznikl American? Nevím. Takže se jeden Maďar tady od nás nasral a udělal si vlastní server. Game on se jmenuje. Cípána. Sorry, ale ten server už mu 4x chcípnul. Jako hele, takhle, já se ani nedivím, protože takhle, on se ten server měl spustit v pátek, pak najednou nahodil problém, že se to přesune na jako sobotu, máš, řekl, nakonec jako se přesune na neděli, a v neděli řekl, že to spustí dneska, a dneska mu zase problém a neví, kdy to spustí. Ale takhle, to už jde několik měsíců. Já jsem totiž byl fakt na hraně, jako jestli mám odejdu nebo nemám odejdu, že jste stejně pozdě, ale to je jedno, kámo, jako už, víš jak. Český zákony, to bych měl tak, akorát mi tady každý mrna na hlavu a řešil bych víc, vole. Ale tak musíš být mistrem a mám absolutně v pičismu, jako jinak to tady nepřežiješ. Protože takový arrogantní lidi, co tady jsou, jako to je neskutečný. No tak to jako, to já věřím, vole, to já jsem viděl to hodně. Jestli to ještě bude možné, jestli budeš mít třeba ještě zájem, tak třeba se ještě vrátíme, no. Ale protože já jsem... Já už tady v té době nebudu, ale já mám ještě druhou firmu, že jo, takže pohra. Počo, dobrý, co máš za firmu? Soukromý kontraktory.
Hele, Gruny, pojď sem. Vymrdanej to kolik. Hele, věděl jsi o tom, že tady jsou český zákony. Český zákony? Jo, jo. My jsme teď dali výpověď, na to ale to nemám. Půjdem motorkáře. Možná. Já mám taky výpověď, já jasně, nechci. To no. Jsem to říkal. To je to hrozný. Sundej mi prosím tě tu píčovinu. Líbím se v sedmičku. Však, vole, český zákony mě můžu srát do prdele. No, tak to jméno zákona nepůjdu říkaním píču. To vůbec, kámo. Mrdat. Já si neumím představit hrát normálně jakože roleplay, jo, prostě v Los Santos a dělat český zákony, no to na to prcám, vole, rozumíš to? Na to se můžu vysrat. Český zákon, ty koko, dobrý. Aha. Že on měl být vlastně restart, že jo, on měl být vlastně restart. Už je tady konec videa, tak já jsem se jenom rozhodl, že vám tady dám takový malý závěr. 3/4 z toho, co jste viděli, je z mýho Twitche, ze streamu, který jsem se rozhodl dělat aktivně. Zjistil jsem, že mě prostě streamy strašně baví. Ne kvůli tomu, ne kvůli penězím nebo kvůli něčemu podobnému, samozřejmě peníze jsou dobrý, samozřejmě. Ale streamy mě začaly strašně najednou bavit. Takže každý den teďka dělám streamy na svém Twitchi, když tak link máte v popisku videa, pokud se chcete přijít někdy podívat, většinou to je tak podvečer až večer, pozdě zvečer. No a jinak taky malinký vyjádření, co se týče American RP, který jsem sliboval v minulém videu, už byl asi 3x-4x odložený. Byl tam prostě problém, že s hostingem, potom ještě se skriptama atd. A já prostě na to mám trpělivost čekat tak dlouho na server, já prostě musím někde se usadit, někde hrát aktivně, už mít prostě nějakou práci, roli, chápete to. Takže teďka hrajeme na tom Renegadu, ale dost možná i ten změníme, protože já chci být strašně PDčko nebo šerif, to mě prostě nejvíc baví, a co každý říká, co chce, to mě prostě nejvíc baví. A to na Renegadu nebudu, protože jako český zákony to pardon, ale jako sorry, to prostě nebudu RPit. Takže asi tak, a jinak všecko v pohodě, Renegade se vám líbí, zkusíme tam motorkářský klub, nebo něco, nějaký jináčí podobný nelegální aktivity. No a jinak zbytek najdete na mém Twitchi, takže určitě přijďte se někdy podívat, přijďte se někdy pokecat a zahrajeme nějakou hru. Zrovna zítra, což je 25. nebo 26. když tady to video vyjde, myslím, tak vyjde nová hra, jmenuje se New World, kterou budu streamovat, takže se určitě přijďte podívat, je to hra od Amazonu, MMORPGčko, strašně se na ní těším, čeká se na ní 4 roky, takže to budu streamovat a zároveň možná i natáčet, nevím, a celkově bude to beta, která bude trvat 10 dní, takže od 5M si na takovou menší pauzu, furt budu hrát 5M, furt budu vycházet videa, ale zkrátka už potřebuju menší oddych, takže ten New World, který vyjde, tak bude taková dobrá příležitost. No a vám děkuju moc krát za sledování a mějte se u dalšího videa. Zatím čau, no, anebo streamu.